Ušetříte 600 korun. Taky brutálně mi rostou vlasy, kadeřnice mi říkala, že tohle jsou za 3-4 měsíce narostlý vlásky. Minule jsem to vůbec neměla a takhle mi doma začaly růst a je to přesně tím Capixilem. To je složka, která navrací vlasům lesk a díky ní ty vlasy rostou rychlejš. A právě Capixil obsahuje tahle vlasová řada s česnekem. Jeden produkt je sadivá z vyjde na 145 korun. Máte tam 2 šampony, 2 masky a olejček. Olejček je fakt základ. Jednou týdně namasírovat pokožku hlavy, napumpovat si tam olej, namasírovat. Moment, já vám něco ukážu. Já jsem si právě pořídila tohle a tím se to krásně vmasíruje do té pokožky hlavy. Je to super věc a je to i příjemný. Capixil prostě dělá zázraky. Česnekový šampon, olejček a maska. Fakt celou sadu používat je základ. A teď holky ušetříte 600 korun, jo. Takže kdo chce ušetřit 600 korun, využít akce 1+1.